Dům dětí a mládeže v Litomyšli pořádá ve spolupráci se Střední školou zahradnickou a technickou a za podpory města Litomyšl každý rok řadu akcí k oslavám země. Dobře viditelným bodem letošního programu byl například 19. dubna ekojarmark na Smetanově náměstí. Na tomto prvním ročníku si mohli zájemci koupit nejen ekologické produkty ve stáncích, ale i drobné výrobky dětí ze základních a mateřských škol z Litomyšle a okolí. Jo, děkujeme. Co je tady v nabídce? Takže máme tady bazalku, netřesky, mátu, meduňku a kerblíky. Máte i přehled o tom, jak ty bylinky případně působí dobře na zdraví? Ano. Například máte dobrá na nervy. Meduňka. A meduňka taky. Co nabízíte? Rostliny, ručně vyráběná prkínka, bylinky, všechno možný. Jaký je původ těch věcí? Je to práce ročníků naší školy z druhého stupně. A ty rostlinky? Ty šestý ročník, jestli může. No. Ze zahrádky doma. No. Vypěstovaný. Kdo to pěstoval? Učitelé, učitelky. Žáci taky. Dobrý den. Dobrý den. Jaký je váš úkol tady na jarmarku? Náš úkol je zkusit prodat všechny naše výrobky. Jste vyráběli u vás ve škole? No, to jsme vyráběli u nás ve škole. Kolik to tak stojí, taková kytička, květináči? Tak kolik lidí dají, třeba do 20 korun, do 30. My jsme se dozvěděli, že jste z Litomyšlské televize. O jakou televizi se jedná? Jedná se o školní televizi na základní škole v Litomyšli u školek. A co tam děláte? Co tam natáčíte? Natáčíme novinky a aktuality, co se děje u nás na škole, různé akce, jak sportovní, různé soutěže mezi třídami a tak. Jaký máte úkol zde na tomto jarmarku? Tak chceme tady zaznamenat celou tady tu akci a chtěli bychom udělat rozhovor s lidmi, jak se jim to líbí a taky se žáky, jestli je to tady baví, aspoň trošku. Na co se budete soustředit? No, budeme se soustředit na ty výrobky, jestli se lidem líbí, aby jsme pro příští rok, jako když tak pozměnili prostě ty výrobky, aby jsme udělali nějaké jiné, když tady ty nezaujmou. Takže budete natáčet jenom výrobky, které pocházejí z vaší školy? No, nejspíše ano, protože nebudeme dělat reklamu jiným školám. Ale to nebudete objektivní zpravodajové. To nám nevadí, potřebujeme zviditelnit sebe na cizí školy. Všechny peníze, které získáme prodejem a od stánkařů, tak budou věnovány na výsadbu stromů na Šantově náměstí. Vybrali jsme tam lípu do aleje pod kostel. Jaký je váš úkol zde na jarmarku? No, vyrábíme tady s dětma velké odznaky a nebo magnetky, jo, že prostě vlastně no, děti si namalujou nějaký návrh svůj vlastní. A my jim to vlastně přímo hnedka zalisujeme, nebo je můžeme vyfotografovat a hned jim zalisovat jejich vlastní fotografii. A většinou ty kluci, ty starší kluci si zase spíš radši vystřihou z časopisu takový ty skateový obrázky a taky jim to zalisováváme. Přispějete z případného výtěžku také něco na sázení nových stromů? Ano, už jsme přispěli vlastně. Samozřejmě pokud by to šlo nějak hezky dobře, tak bychom mohli přispět víc, ale zatím to nevypadá zase až tak dobře. Jarmark na náměstí je jen jedna z mnoha akcí. Připomenutí oslav Dne země v Litomyšli začalo už 16. dubna soutěžemi mladých přírodovědců. Byla také vyhlášena fotografická soutěž Strom s příběhem, ve které mohou zájemci své práce posílat do Domu dětí a mládeže až do 5. října. Podmínky soutěže jsou uvedeny na internetových stránkách pořadatele. Ke Dni země proběhla i tradiční naučná přírodovědná exkurze do Nedošinského háje. Končíme 24., kde je velká akce pro základní školy, ale to nově i pro mateřské školy, kde jsou připraveny 20 stanovišť, soutěže, pohybové aktivity a všechno je to nasměřováno tak, aby si děti uvědomily, že je potřeba chránit naši planetu, naši zemi.